Takže já bych vás pozdravil všechny na dnešní přednášce o duchovní léčbě. Proč jsme nemocní, jmenuji se Světlý Karel. Přišel jsem vám dneska říct o problémech zdraví, proč jsou lidé nemocní a s čím vlastně v této době zápasí, protože se nacházíme v ukončení etapy jednoho lidstva, že ne, že budeme, ale že už jsme v Božím soudu od roku 1929 a kdo trošičku cítí energie, tak ví, že se něco blíží. Jo? Moje žena vždycky říká, nestraž lidi, ale jak říká, já je nestraším, oni se postrašili sami. Tím, jak jsme se chovali tu celou dobu od Ježíšové doby, kdy vlastně už tehdy, co jsme udělali, že nám Otec poslal světlo ze světla Syna, aby nám ukazoval cestu, aby jsme vlastně věděli, jak máme žít a dal nám k tomu, jak říkám já, vyhlášku života. To je 10. božího přikázání před 4000 lety přes Mojžíše. A když dáte ruku na srdce, řekněte, kdo tak žije. Takže to jsou ty naše nemoce, že to nikdo nedodržuje, že nikdo z nás neví, jak má žít a že neví, jak se má ani chovat. Vy jste tady, co tady jste, tak určitě jste, bych řekl, duchovně založení, že, jak bych řekl, prostě víte, proč tu jste a že víte, co chcete slyšet, anebo proč tu jste. Jsou lidé, kteří vůbec ani neví, ani neví, co bude. Jo, nevíme to ani my. Já tady, co jsem vlastně si připravil pro vás, já přednáším poselství Grálu ve světle pravdy a od Abdrušina a poselství to znívá. To je Abdrušin. Abdrušin je druhý syn Boží, syn člověka, který přišel sem 1875 a 1941 odešel. Prožil celý, jak bych to řekl, lidský život, prožil si tady, aby nám mohl potom napsat slovo. Poprosil Otce, aby mohli jít na zem, aby pro záchranu lidí, pro záchranu lidských duší. Toto je naše hrubohmotné tělo. O to se máme starat, ale to není potřeba zachraňovat. Zachraňovat je potřeba tady tu podstatu a podstata je lidský duch. To, co si vlastně my, tady náš lidský duch, dostane do sebe, co procítíte, co si prožijete, tak vlastně si sebou odnášíte. A jak porostete, jak to do sebe dostanete všechno duchovní, co prožijete, procítíte, odnesete sebou, dostanete se taky na určitou úroveň. Měli bychom jít domů do rajských výší. Ale kolik lidí z nás se tam dostane, že se neustále točíme dokola. To znamená, že je to špatně, nežijeme, jak bychom měli. Takže tady toto jsem vám chtěl říct tak na úvod, protože se k tomu poselství chci vrátit, samozřejmě to hodně souvisí, a teďka jste poznali sami, je to souvisí s těma našima chorobama, co máme za problémy a tak dále. Takže toto je nutné taky vidět, že vlastně nám tady přišla to bylo vlastně k naší záchraně. A hodně lidí, neříkám, že to nezvládne, to já nebudu soudit, ale hodně lidí spí. Jsou to duchovně leniví lidé, kteří nechcou na sobě pracovat. A to je špatně. Jo, vidíte sami, kolik nás tady dneska je. Já jsem rád, když dám slovo jednomu, když mu pomůžu ke světu. Ale samozřejmě nějak jinak by bylo, kdyby to bylo plno, kdyby lidi už konečně se zbudili a měli zájem o to, aby se zachránili. Protože tady není o záchranu našeho hmotného těla, ale o naší duši, o našeho ducha. Protože to je podstata. Takže teďka, je to tak kolem 7 let, prošlo 3 země lidských duší, které vlastně jsou zapsány do knih života. Ale v soudu ještě nemusí být psané, že kdo si myslí, že na hrušce může lehce jít z hrušky dolů, a kdo si myslí, že na ně nemůže, tak může lehce jít nahoru. Že se v posledním okamžiku, že se uvědomí, že se zbudí. Ale, jak říkám, hodně lidí spí a nechce slyšet. Mám třeba to tady natáčit, tak nemůžu říkat víc, co bych chtěl. No, ale nejdu se na to podívat, třeba z rodiny. Mám kolem sebe hodně blízkých lidí, kterým třeba jsem chtěl dát slovo a nemáme dávat slovo tomu, kdo ho nechce. Ale mám jich rád a jsou to hodně blízcí lidé. Neříkej mi, nechci to, já vím, že to není špatné, co děláš, ale já to nechci slyšet. Bude doba, je psané tady v poselství, že budou lidi slovo hledat, že budou rádi, že ho uslyší, jo? Že budou potom chtít, protože toto bude jejich záchrana.
toto je záchrana. Když člověk ví, jo, to je, jak bych řekl, vyhláška života. Když člověk ví, jak má jet v autě, to je to dobře. Když jsme neměli vyhlášku, tak dovedete si to představit, jak to dopadne? Tak jak to dopadlo s námi. Úplně stejně. Tak jsme dopadli. Jo, teď když si dáte ruku na srdce, jak jsem říkal, kdo tak dobře funguje a dá se tady mezi těma dravcama dneska tak žít? Nedá. Ten, kdo se snaží být čistý, tak ti vlažní, nebo bych řekl, už ti temní vás stahují dolů. Jo? On vás nutí udělat něco špatného, třeba váš šéf ve firmě. On vás nutí udělat prostě něco, co se vám úplně protiví. Je to tak v dnešní době? No buď odejdu z práce, nebo udělám tu špatnost, co mě nutí. Příklad, pokud je někde u papíru. Takže tak jsem to řekl na té rychlosti a budeme probírat teďka ty naše nemoce, jak to funguje a jak se to odstraní a ke konci přednášky vás prozářím všechny Boží láskou a kdo bude pevně věřit a je to vůle Boží, odejde zdravý. Není to poprvé, co tady jsme, takže někteří lidi už ví, některým se to vrátí, protože samozřejmě ta nemoc se vrací proto, že věc nenarovnal. To znamená, nepochopil, věc nenarovnaná znamená, že třeba s někým se nepohodl a že to zmastil on a nenarovnal si to. To znamená, že prostě se ta nemoc vrací. Pokud je to z druhé strany, ta nemoc se nemusí vrátit. Jsou cysty, jsou štítné žlázy, jo, to je vlastně duchovní pláč, že člověk v sobě špatně řeší problémy, nebo jich neřeší, radši se trápí. Jo. To znamená, člověk, jeho duše nebo jeho duch není hodně průbojný. Je takový prostě, jak by se na něj dalo štípat dřevo. Takže takové lidi potom mají tyto problémy, ale říkám, tyto problémy odchází dosti rychle. Na 2 návštěvy má to pryč. Já vám pak řeknu pár případů, co jsem si připravil posledních. Řeknu vám, jak to funguje. Já se k vám posadím, abych to třeba vydržel hodinu. Nyní jsme to měli 2-3 hodiny. Na to síla. Takže já vám jenom řeknu tak teďka, vlastně, co tam byl takový zajímavý človíček, případ, tak byl tam z Afriky, ale ten nevím, kdy si mě našel, to bylo přes léčba přes Skype. To znamená, nemusím dávat přímo na něho ruky, i když já mám nejradši práci přímo, tak jo, cítím, že je to nejlépe odvedená práce. Takže volal mi a problémy měl 3 roky deprese. A viděl jsem ho, tak jsem viděl, že je to velice hodný človíček a jak se říká, že se dá na něm štípat dřevo. Takže celá jeho rodina ho vysávala jako jak pijavici, jo. Že třeba sestře poslal šicí stroj a ona místo, aby si tím vydělávala, tak ona ho za chvíli prodala. Jo. Takže ona, jo, a pořád, a pak neteře, a on měl tuším 3 sestry, takže oni z něho neustále dolovali peníze a on se z toho zhroutil. A po 3 letech se trošku nadechl, zjistil si prostě telefon nebo na někoho, na nějakého léčitele a zavolal mě, tak jsem mu řekl, že vlastně my jsme tu každý sám za sebe. Každý sám je tu za sebe, za svou duši. I vaše děti, vaše dcera, váš syn, to jsou cizí duše, jo? Ale jsou dávané do rodiny tam, kde jdou ke stejnorodým, kterou rodinu potřebují k svému prožití. Tak tam je ta dušička malá, jo, jako miminko, tam je to dané do rodiny, aby vlastně to prožil, jak potřebuje. Třeba příklad. A nebo je to ještě v případě tak, že třeba tata pil, jo, alkoholik a mlátil syna svého. Tak další život je to obráceně. Rozumíte mě? Ten syn bije tatu. Ale to ne, že ho bije. Tady ta pomoc, co nám jde ze zhora, dívou se a říkají, pochopí. Rozumíte? Jestli pochopí, že mají žít v lásce a v odpuštění, je tak nám je neustále tady kladeno. My víme, že pokud se nenaučíme žít v lásce, v odpuštění a neustále nám budou prostě kladeny tyto podobné věci, pokud člověk opravdu nezačne na sobě pracovat, jo, tak hodně lidí to nezvládne, hodně lidských duší nezvládne tady ten Boží soud. Je psané, že má být 1/3 odvolaných jako vlažných, 1/3 lidí má být jako na zrušení, jo? To jsem řekl tak dost natvrdo, že na recyklaci. A 1/3 má projít do
to tisícileté říše. Tisícileté říše je ta, to vlastně bude po božím soudu. To jsou nejčistší lidské duše, které překročí, jak já říkám, tu bílou pásku té tisícileté říše, která vlastně bude, kterou my jsme měli si zbudovat sami, jako pozemský ráj na zemi, to jsme měli zbudovat my, jako lidi. A vidíte, jak jsme dopadli, že nám musí ze zhora nám musí pomoct, že jsme klesli až pod zvířata, které vlastně jsou pod námi. My jsme zatím ve stvoření, my jsme na nejnižším momentálně žebříčku. Tak jsme klesli. Klesli jsme proto, že nedokážeme žít. Vy sami vidíte, jak jsem vám říkal před chvílou, vidíte, když se jedná v práci, jak se k vám chová. Když někdo může na vás požaduje. Jo? Máme se starat sami o sebe, jak nám vzkazoval Ježíš. Miluj se bližního jako sebe samého. Co to znamená? Milovat svého bližního jako samého. Máme se starat o sebe, ale nemáme se trápit. Máme žít v lásce a tady, když člověk sám nežije v lásce a nemá se rád, to znamená, že on si přivádí deprese. Jo? Toto je jedna z věcí, kdy si může přivést deprese, že špatně řeší svoje problémy, to znamená, nemám se rád. A teďka vidíte, že ten tlak toho světla se neustále zesiluje. A tím, že se zesiluje, tak vlastně každá ta nemoc, ta neřest v nás, co je, tak to vyplavává z nás ven. Ať je to maličky, dřív to bylo před 10 lety, tak jste o té nemoci nebo o tom problému, třeba jsem byl steklina, nebo jsem žádlivá, jo, byla příklad, nebo že jsem nedokázala odpustit. Takže toto jsou věci, které dřív jsem o nich nevěděl, ale teďka v tom tlaku se neustále ten kruh uzavírá. A teďka to všechno z vás jde ven. Toto je ten boží soud, že všechno ve vás se soudí. To znamená, je vám ukázané i od vašich spolupracovníků, kamarádek. No musí to ze sebe, no ona je hrozná steklina, já ho nemůžu vidět. Takže toto je vám ukázané od kamarádů, od kamarádek, od bližních, že nad tím to mám pracovat. Je to těžké, jo, je to těžké. A znám některý, že třeba měli deprese 2-3 měsíce, teď mají 7 měsíců. A já jim říkám, pracujte na sobě. A já to nedokážu. A já říkám, jak to, že to nedokážete? Já říkám, já jsem na sobě taky pracoval a musím, a ještě mám hodně věcí na sobě zpracovat, protože pokud je to jenom trošičku, co byste chlup protáhli, tak to není vůbec zpracované. Takže je práce dost. A říká mi, že je nejvyšší čas a ona mi řekne, no a co mám dělat? Já říkám, dělejte to, co nechcete. Jo, deprese. Člověk, aby si sedl do temna, do černé místnosti, nechci nic slyšet, nechci nic vidět, nic se mi nechce dělat. Tak já říkám, tak běžte ven, běžte něco dělat, běžte uvařit, běžte umýt nádobí, běžte do zahrádky. Nechci vnuky ani vidět, tak běžte si s nima hrát. A říkám, všecko, co nechcete, dělejte na ruky. Takže jsem mi to radil několikrát a dneska tady byla na léčení, takže to je případ opravdu pro případy. A já jsem říkal, pokud na sobě nezačnete pracovat, nezvládnete to. Jo? To jsou takzvaní lidé duchovně leniví. Ale u Božího soudu jsou prostě lidské duše, co to, jak bych to řekl, zvládnou, jsou opravdu, co chcou, co věří a co na sobě chcou a pracují. Kdo je duchovně lenivý a čeká, až mu něco přijde pod nos, tak nepřijde. Maximálně, že bude zničený z podstaty a že nebude v knize života. Toto je jediné, co ho čeká. Je jenom ano a ne. Není tady nic jiného, že by bylo prostě, no, já to nějak projdu, já to nějak okecám. Takže tak. Takže já se napiju, jestli chcete se na něco zeptat, zeptejte se a pojedeme dál na nějaký případ. Já to jenom dořeknu ještě o tom klukovi z té Afriky, tak jsem mu řekl, co má udělat, že tu sám za sebe, že má prostě, až když má nadbytek, že záleží na něm, jestli jim pošle nebo nepošle. Je to sestra, ano, ale jsi moje sestra a nejsi moje sestra. Tak to je. Jo, takže tak to pochopil, zřejmě to zvládl, protože tak jsme se bavili a byl v pořádku. Ten měl deprese 3 roky, ale vidět, že na sobě pracoval sám, že potom byl vůbec schopný zavolat. Řeknu vám třeba paní, co přišla kdysi k nám na Volčák. Já jsem měl vinařskou firmu a vidíte, co dneska dělám. Všechno se mi zastavilo, prostě tvoje cesta je jiná.
Jo, takže bylo to dost natvrdo. Jo, takže já jsem pochopil, sice to bolelo hodně, ale jsme v soudu a jsou lidské duše, které jsou poslané, aby pomáhali, mají tady jinou podstatu na zemi, než aby dělali třeba víno. Takže prostě musel člověk, je to tak 4 roky, 3,5, 4 roky, co člověk snad na sobě zapracoval trošku, aby dneska vám mohl dávat slovo a vás mohl vést ke světlu. Takže přijela kdysi k nám paní a já jsem říkal, paní, víte, že se vám dělá cysta dole? A ona říkala, no mě tam hodně bolí. No a když odcházela, ještě jsem říkal, máte na pravém oku o půl dioptrie na skle víc. Jo? Takže na mě hleděla, odešla a bála se. Říkala, já jsem se k vám bála celý rok. Já říkám, a proč, když přijela na další rok? Říkám, proč jste se bála? Že jsem vám řekl pravdu, že jste to měla řešit. Ona říkám, a byla jste u doktora? No, že byla, tam tu cystu mám. A já říkám, no a chcete pomoct i od toho, že jo? Říkám, jestli máte půl hodinky, tak to tak měla půl hodinky, tak jsme to prozařovali půl hodiny. Přijela ještě jednou, to bylo taky půl hodiny, a po třetí už to nehřálo. Jo, to vždycky, když nám na to místo, to, někdy to až pálí. A z toho ta paní vlastně po třetí přišla a to už, jak jsem říkal, to už bylo téměř hotové, to místo bylo zdravé. A říkala, co mám teďka říct doktorovi, mě už to nebolí. Já říkám, že už ta cysta tam není. Ale taky pozor, cysta je trápení, to je trápení, jak když to duše pláče, to znamená, že i štítná žláza. Jo, to je podobné, to jsou příznaky, že člověk se trápí. Máme žít přítomností a máme žít tak, aby jsme se netrápili, ale aby jsme se tvářili, jak třeba tady tato paní. Ta se tohle dosmívala. Takže tak se máme pořád tvářit. Usmívat se, být veselý, když někdo nadává, rozčiluje se, já vím, je to těžké, zabrzděte energie, udržte to, jo. Toto je taky, jak bych řekl, vaše výhra k tomu, že ano, já jsem zvládla to, že nejsou steklina. Že jsem se nerozčilil, že jsem nepřistoupila na jeho hru. Proto vám byl někdo poslaný do cesty, aby vás stekl, a tak to funguje. Jo? A oni vám ho budou poslat teď v soudu pořád, až to zvládnete, až si tu hlavu nabijete. Ale nechají vás vydechnout, ale pojede to znova. To znamená, až pochopíte, že se nemáte rozčilovat, a že se nerozčilujete, že jste v pohodě, tak to přestane a začne chodit druhá věc. Nosu žádlivá, dělám scény. Jo? Tak zase někdo přijde na návštěvu, vaše kamarádka, a ta začne koketovat a podobně, zvládnete druhou a jede třetí. Rozumíte? Ale pokud ten člověk na sobě nepracuje, jo, a řeší to špatně jinak, tak je to špatně pro něho. Pro něho je to špatně, protože nepochopil podstatu. Takže toto je opravdu špatenka. Jinak další věc, my jsme tady na zemi, my jsme dostali od Otce omilostnění. To je velký dar, že jste dostali omilostnění proto, abyste šli zpět na zem, reinkarnovali se a žili tady na zemi. Abyste si prožili život, dostali jste tady to naše hrubohmotné tělíčko, autíčko, jak my říkáme, abyste si ten život prožili, jinak, když budete jednohmotné, tak nic neuchopíte, jo? Nefunguje to. To znamená, musíte dostat to tělo. Takže to je k tomu. A máte si prožít tady tyto neřesti, co jsem říkal před chvílí. To se má všechno prožít a všechno zvládnout. Teď jsme k soudu a teď je konec té etapy toho lidstva. A teď před 7 lety je to vytřízené. Takže abyste na sobě pracovali a abyste pochopili podstatu života. No nemusí mít ženská jako generál, dělat doma pořádky. To ne, máte žít v lásce. Jo? V lásce odpuštění. Kdo nebude žít podle 10 Božího přikázání, nebude s ním ani počítáno na zemi, protože on nepočítá s božíma zákonama, které Otec nám dal. Už tak dlouho, 4000 let, přes 4000 let. Nám dal zákony, které kolik z nás dodržuje. Kdo bude chtět být v 1000leté říši, tak tam budou se i přednášející divit, jak to potom bude. Takže tady, co nám napsal Syn Boží Atrušin, tak nám napsal, že budete se všichni divit, jak to bude v 1000leté říši. Jak říká manželka, mi pořád říká, nestraš lidí. Já říkám, já nestraším, já jenom prostě co jsem přečtl a dávám slovo. Takže budeme se divit, co bude. No, já si myslím, že to je ten ráj, co my jsme, zač bychom se sice měli stydět, protože jsme to měli docílit sami, že nám k tomu museli pomoct, že jsme prostě jako jediný žebříček zklamaný, jo, ve stvoření.
jako lidstvo, takže nám museli pomoct nebo pomůžou nám na sílu. Ale aby jsme to všichni zvládli obstát v té zkoušce, v té zkoušce, co vlastně ty lidé budou vytřízeni, natvrdo to řeknu, které budou vytřízeni a kteří prostě budou opravdu na zrušení. Ne, že odejdou a znova. Ne, teď je konec. Teď je konec. Pracujte na sobě, abyste to zvládli. Všecko. No dobře, já budu hodná a budu to držet na sílu. Ano. Kdo se snaží, tomu je pomoženo ze světla. Kdo se snaží na sobě ty chyby, na nich pracovat, pomáhají mu ze světla. A kdo sedí a řekne si, no to, ano, si myslí o mně, že to je takové, no tady kecá. Jo, to si můžu myslet. Ale co, než uběhne dalších pár roků, co bude potom, to už čeká jenom ho, že neposlouchal. A i když přišel a neposlouchá a nepracuje, to už bude problém opravdu jenom samotného človíčka. Jak s tím, jak bude zápasit a jak projde. Takže já řeknu nějaký další případ. Chce se někdo z vás na něco zeptat? Já vám řeknu tady nějaký další, se tady poznačil. Poznačil jsem si, jaké máme choroby. Jsou choroby vyvolané i zlem. Věříte tomu, že to tak funguje? Jo. Jsou choroby vyvolané zlem, choroby přivolené myšlenkou na nemoc. Jo. Jsou to takoví lidé, kterým je lepší, když přijde na léčení. Přišla mi tam třeba paní, měla problémy, dal jsem ruku na hrudník, vzpomínám si tady na srdce, a ta ruka to pálí, to poznáte, ta energie se, ta ruka pálí, že to pálí třeba hrudník, nebo to prso, to je úplně horké. Tak jsem dal ruku z druhé strany a cítil jsem, že srdíčko, že je špatné, že má stresy, deprese a že, jak když už řekl mezi lopatkama, že ho píchalo, tak už jsem mi to ani neříkal, protože to bylo když připravený, jak se říká, na infarkt. Jo? Tak jsem mi to prozařoval a toto ona říká, a ona mi říkala potom z ničeho nic, že to prozařoval jsem to srdíčko, tak mi řekla, nebudu mít infarkt, a já říkám, ne, nebudete. Kdybych jí to řekl, ona by si to převedla. Když si mi volala paní přes Skype, protože oni, aby přijeli takovou dálku, tak mi volají třeba z Čech někde. Z Pardubic, tuším, to byla paní. A brečela a říkala, že má rakovinu, že už odřezali jedno prso a už řezali druhé a odřezávali pomalinky. Tak jsem jí vysvětloval podstatu. Řekl jsem jí tu myšlenku, vystřelte ji, hned vystřelte. Do pár vteřin musí jít ven z hlavy, nesmíte. Protože oč požádáš, toho se ti dostane. Rozumíte? Jo, no nemám to tam, no máš to tam. Rozumíte? To je takzvaný myšlenkový svět. No chtěla bych dvojčata. Jo, budu se modlit, budu prosit, tak jich budu mít. Jo? Tak to funguje. O co požádáš, toho se ti dostane. To pořád ta svobodná vůle funguje, ale pak v tisícileté říše budeme zbaveni. Zbaveni budeme svobodné vůle. Nebude to fungovat. Budeme vedeni 1000 let na zemi, ale jeden den nahoře, duchovní, jo, abyste věděli. Takže, oč požádáš, takže hlídejte si myšlenky, protože ty myšlenky, vy, co prostě začnete tady s tímto, jak ta paní, to se mi líbilo, ta paní skončila to úsměvem, že to zvládla, a ta paní se pořád usmívala. Já říkám, paní, pořád se usmívejte, vyhoďte tu myšlenku z hlavy, to uběhlo tuším 2 měsíce, nebo jak, ta paní to zvládla, vždycky jsem jí říkal, co má dělat, jak, takže to je jeden z mála případů, když je opravdu rakovina, že to zvládla, že to zastavila. Mám další případy, prostě ego. Jo, ego. No já to nepustím, jo, no, já jsem mu ještě dneska nenadala. Už to mají ze sebou, jo, už není mezi náma. Takže tak to funguje. Rakovina, játer, žlučníku a to všechno, prostě paní to nezvládla. Takže to jsou věci, které ještě teď do další človíček, prostě napsal jsem mu na papír návod, říkám manželce, přečtěte mu to, čtěte to, furt mu to, každý slovíčko od slovíčka s ním přebírejte, aby ho vytočil. No jsou takový a takový, tak to přehoď, buď jiný. A snažil jsem se slovíčko po slovíčku, aby pochopil. Teď nevím vůbec, jak dneska se mi o něm zdálo. Já mám živé sny, nevím, co to bylo za sen. Musím si tam zatelefonovat, je to kamarád, musím zavolat, jak to s ním vypadá, ale je to špatné, já cítím, že on to nějak nepochopil. No. Takže pokud to člověk nezvládne sám, jako není mu pomoci, protože když vám přijde taková nemoc, rakovina, nádor, špatný názor, změň se, sám se změň z podstaty. Pokud se změníš,
přijde příklad človíček, to místo se prozáří, to boží láskou, to energii. To se prozáří a ten človíček prostě, to je pryč ta nemoc. Já nevím, jak je to možné, no je to pryč. Jo? Tady prostě seděla tady holka na přednášce a vím, že byla u nás 2krát a měla cysty, jo? To vám můžu říct jako další příklad. Vzpomínám si, že přišla ke mně a k nám jsme se přestěhovali a vlastně to je spolužačka ženy. A já se rozvedu, já zháním být ve Zlíně, já chci odejít, no ne, já prostě se s ní skončila, má 2 děti. A já jsem mi říkal, ty poslouchej, a co ty děti? Jako, a proč jste se vůbec brali? A co ty děti? Jako, myslíš aj na ně? Já říkám, co z nich bude, když odejdeš? Jako ty děcka, to bylo normálně, jak byste otevřela klec nalešné s opicama. Pomaly na lustře. Já jsem nezažil, jako to se nezastavili, pištěli, káva, no u nás energie, v tichučku, klídeček, jo. Tam do toho normálně se to bylo špatně. Jo, takže já jsem říkal, ty, ale to chceš a toto, a říkám, to sama neutáhneš, máš ho ráda, no já víš, jako toto, a já říkám, ale pozor, kdo dělá teplo rodinného krbu? Je vás tu většina, doufám, že mě nebijete. Žena. A když si dáme ruku na srdce, kdo vybírá muže? Muž ženu nebo žena muže? Co byste řekli? Žena je o půl stupně duchovně výš. Ale ženy v tomto, teďka, co je v této době, ztratili, hodně jich ztratilo tento dar vyciťování. No mám si vzít tu půjčku 100 000 zvládnu v pohodě, nebo mi to utopí? Ale žena ví, bez nebo v pohodě to zvládne. Už to nemá, ten dar. Jenomže žena zklamala. Tady je psané hodně o ní, že žena hodně zklamala ve stvoření tyto. A vidíte ty holky, co jsou mladší, že to už je úplně někde jinde. Jo? Takže vy víte, já tady neříkám na všechny, ale vy víte, že cítíte, že ten muž, třeba manžel, že prostě on to neví, já to cítím, prostě tak to je to tak. Že prostě žena, prosím? Žena má dar vyciťování, ano, vy jste o půl stupně duchovně výš, pokud prostě člověk jako žena duchovně žije, jo? Takže tak to je. No dopadlo to tak, že chcou spolu stavět dům, po 3 měsících se mi to podařilo ji srovnat, jako chcou spolu stavět dům, dokonce plánují 3. dítě, je v pohodě, děcka se srovnávají, když jsou děti nemocné, jsou nemocné rodiče, nemocní, to znáte, takže napřed se musí dát dohromady rodiče, aby ty děti, takže ty děti se začínají trošku brzdit, ale není to žádná sláva ještě, ale jako je dobré, že ti rodiče to zvládli. A ta holka měla cystu v prsu, v břichu, na ženských, jo, dole, takže prostě všude. A dneska toto, já říkám pozor, ale cysta je, musíš kohoutek bolesti zastavit. Já mám na to svoju řeč, jo? Jak každý léčitel, nebo jak bych to řekl. Takže říkám, musíš kohoutek bolesti zastavit, to znamená, vyřeš svůj problém dobře a vyřeš ho. Příklad se s paní chytnu, pohádám se řádně. No, když ji neuvidím, bude dobře, ale já jsem udělal špatně, jsem udělal chybu. Já to musím narovnat a když to narovnám, je mi i doma lepší. Je to tak? Já se tím trápím, není mi dobře, nebo příklad s manželkou. Tak se pohádám toto. Nebude lepší jít za půl hodinky, za hodinku, až to vychladne, odpusť mi. Já jsem byl ve víně, odpusť mi to. Takže je to lepší, že tu bolest ze sebe zhodíte hned, cítíte se líp, a když se pak obejmete, pohladíte si, odpustíte si to, tak se nic netvoří. Ale pokud si neodpustíte a neumíte odpouštět, já vám řeknu teďka příklad z Ostravy. Přijel jsem do Ostravy a už mezi dveřima jsem prostě, ta vzdálenost byla tak stejná ke dveřím, já jsem tak seděl, tak jsem se díval a říkám, paní, čemu se bráníte? A ona mi řekla, před manželem. A já říkám, a jak dlouho? A ona mi řekla, 7 let. A já říkám, a vy nevíte, že máte milovat své bližní jak sebe samého, že máte žít v odpuštění? Ona řekla to, že já to vím, dokonce tuším, že dělala co si s kývadlem, jako něco takového, nějaká léčitelka, nevím, no. A když prostě přišla, já jsem mi říkal, paní, ale proč se tak trápíte tím? Ona mi řekla, já mám pásový opár od ramene, ale mezi nohy a tam bylo tak 38 stupňů v té místnosti, já jsem byl spocený sám. Jí to štípalo, ona měla slzy v očách. Já říkám, paní, já vám něco řeknu a když to uděláte, tak to bude pryč. Tak jsem mi poradil, aby si odpustili. Ale to odpuštění nesmí být mluvené, čtené. Musí to být procítěné, prožité, ideální v slzách.
Přišla dom, ona by to za 14 jsem tam přijel, paní, jak se říká, vysmítá lečo mezi dveřima. Přišla a říkám, no, tak vidím, že jste to zvládla, tak mi vysvětlovala, vykládala mi, jak to probíhá. Tak říkala, že proběhlo to tak, že jsem prostě řekla, aby stoupl, protože se rozplakala, že ho prosila za odpuštění. No a manžel to opětoval. A říkám, do 2 dnů jsem byla čistá. Neměla na sobě ani ňu. Předtím jsem mu prozařoval asi 18 nebo 20 minut. Takže jak se říká, vidíte. A 7 let jste se tím trápila. Takže nebylo potřeba těchto bolestí, kdyby jsme žili podle toho 10. Božího přikázání. To budu vám celou přednášku sem tam opakovat toto slovo, protože toto opakování je matka moudrosti. Protože je to potřeba slyšet a já se snažím doma, a teď žijeme v takových energiích a teď ti neříkám, no léčitele dodělá s energiema, nám se to nejde, co bylo za 10 let, bylo za rok se mi to vrátilo. No ne, co jsem někomu ukradl. No ale za rok jsem, za 10 let, jo, přece, ale pak přijdu k autu a ta nemá vymontovaný kola. Ukradl jsi, musíš poznat, jak to funguje. Jo, takže tak to je. Ale co je za rok, to už je za měsíc. Co je za měsíc, to je za den. A teď už to funguje, co je za den, to už funguje do pár hodin. Sledujete, když něco uděláte špatně, že to máte za hodinu zpátky, to dřív nebývalo. No, takže ty energie se tak zvyšují k tomu soudu, že prostě to už funguje do minut. Jo? Já třeba něco vzpomínám si, že třeba s manželkou jsme se příklad trošku chytli. Já jsem chodil a 3 dny jsem to dával dohromady v sobě, abych něco zvládl. 3 dny mi bolela ledvina, ale řádně. Jo? Ledviny vztahy, to už snad znáte všichni. Takže toto jsem zvládl, jako já jsem člověk, samozřejmě i já to musím zpracovat, ale jedna věc je odpustit toto, ale sám to zpracovat, ale sám to uvolnit, pustit. Jo, to jsem dal příklad na sobě, ono si to říká, nejlepší příklady se dávají na sobě, že? Jo, ale tak to prostě funguje všechno, aby to bylo v odpuštění a v lásce, protože jinak prostě člověk nemůže obstát v tom soudu, pokud na sobě nebude toto zdůrazňovat, pokud na sobě nebude pracovat. Musí na sobě pracovat. Otec nám přikazuje, aby jsme se uvědomovali. Jo? Otec nám přikazuje. Choroby, přivolené myšlenku, to znamená choroby vzniklé ztrátou víry. No, přišel mi kdysi klučina z Hradce Králové, to bylo zrovna od švagr otec, co přišla s tou cestou, si vzpomínám. A on přijel, že mají problémy, zase její sestra, že mám problémy, nebudu říkat, a on vlastně, že měl problémy, tuším s průduškama, nebo si nevzpomínám. A já jsem na něho tak dal ruky a nic, to se mi snad ještě nestalo. No a já jsem se tak na něho podíval a on měl tuším 30 roků, 40, a já jsem mu říkal, tak vy chcete, aby vám otec pomohl a vy vůbec nevěříte? A já si vzpomínám, že ten klučina se rozplakal jak malý kluk. Jo? A jak jsem na něm ty ruky měl, jsem takovou energii dostal, prostě on se mi uvědomil v rukách. Jo? On se uvědomil, prostě otočil se k otci, k Bohu, k víře. Ty ruky se ta energie dostal prostě, myslím, tuším, to byl 2krát a měl ty svoje problémy pryč. Ale kdyby ne, tak jako nic nedostane. Prostě, když nevěříš, to je léčba, tvá víra tě uzdravila. Tak někdo řekne, no když budeš věřit mi, já tě taky vyléčím. Ale jsi natolik čistý, aby mohl pomáhat. Jo? Každý z nás má ten dar, každý může léčit, ale musí dobře čistě žít. Jo? My jsme byli, já jsem nevěděl, co člověk má, jak se říká ve vínku, ale my jsme byli, a ještě jsme, dost tvrdě připravováni. Tvrdě, je si myslím ještě slavý slovo, bych vám řekl, co jsem prožil, zažil. Asi to ani potřeba vás nějak ostentovávat. Takže, ještě tam si vzpomínám, přišla paní tady taky zblízka a celá se chvěla. Je to taky ztráta víry, ale je to taky ze špatného života. Když jsem se jí ptal na problém, nebavila se s manželem, ale klepala se, že se mu nemohla ani držet, že se klepala i s ním. Jo? A po nějaké 4 hodince řekl jsem mi, máte na to 2 dny, abyste to zvládla, protože u každého je to jiná. U někoho jsou to 3 dny, u někoho jsou to 2 dny. Záleží, bych to řekl, zřejmě jak je čistý, nebo na kolik udrží tu energii v sobě. No a pak já se řekl, paní, zavolejte mi, protože mě to zajímá, toto. Takže zavolala taky za 2 dny a říkala, že moc děkuje, že to zvládla, že už se nechvěje. To znamená, že jenom je to o tom, že v lásce odpuštění, jako dodržujte 10 a nemusíte mít žádný problém v životě. Protože, anebo vidím chudáka, nemá, tak mu dej a dáš
bude ti dáno. Tak to funguje. Když nedá mu nic, prostě ne, tak prostě když si budeš mít ty málo a zrovna to nikdo nedá, že bys potřeboval. Jo? Ale když třeba opravdu nemáš peníze a jsi opravdu na hraně a tu poslední 100, 50 korun nebo mu dáš něco, tak se ti to za chviličku vrátí zase dobré. Zase dobré, jo? To je, zase záleží na tom vašem chování, ale toto, říkám, toto nás bude, toto, co teďka my si tady vykládáme, neříkám, že je to pohádka, ale toto nás bude čekat. Opravdu, kdo chce jít do tisícileté říše, musí opravdu na sebe pracovat. Choroby vzniklé nesprávným způsobem života, jak hmotného, tak duchovního. To, jak jsem to říkal na úvodu, nebudu říkat šéfy firem, ale prostě mohl být zrovna jeden příklad, ale tomu, že to natáčí, tak musím to trochu přeskočit. Ale pokud je člověk zlý, špatný a zneužívá svoji funkce, jo, což dává prácu lidem, a ti lidé jsou z práce živí, to znamená, že dobře, že dáváš lidem třeba 100 zaměstnanců, dáváš jim prácu, ano, je to v pořádku, asi dobrým šéfem, já to řeknu v rychlosti. Pokud jsi zbohatlík a ztratíš se mezi těma obyčejnýma lidima, tak jsi dobrý šéf firmy. Ale pokud tam sedí mezi náma a z něho čiší ego, ješitnost a malichernost, je to špatné, ale tak je jich asi 90%. Jo? Ale klobouk dolů před nimi, co jsou, jak se říká, co jsou v pohodě, a že nepoznáte, že má firmu, toto. Vesměs to dává každý hodně najevo dneska. Jo? Takže toto bych tak v rychlosti. Choroby vzniklé ovládnutím. Když jsem tu měl přednášku a vykládal jsem tady o poselství, vlastně, co nám tady napsal Syn Boží, Syn člověka, že nás vlastně přišel zachránit a že nám přišel dát slovo, že si všechno musel prožít na sobě, aby nám věděl pomoct. To znamená, musel si to prožít a zažít tu bolestí. Takže teď tady seděl tata se synem a ten syn řekl, že s tím nesouhlasí, že se narodí dítko a už má nějaké problémy. A já říkám, proč s tím nesouhlasíte? On mi řekl, že to dítko, když se narodí, jako děcko, malé, že je čisté. Souhlasíte s tím? Můžete mi říct, proč? Ono to má něco i s karmou změnu. Dobře to říkáme. Takže to dítě, vy nevíte, dívejte se, příklad, bude Boží soud a budou pod tlakem, zřejmě bude mor, jo? Bude mor, bude oheň, bude bída, bude hlad. Tak si představte, že třeba v rodině odpadne dítě. No proč odpadne? No, protože bylo energicky někde jinde. Ale ne z tohoto, že ten byl čistý, ještě nic špatného neudělal. Ale z minulých životů, ono neví, jestli tu po 40., po 50. jsou lidé, co jsou tu posté a nepochopili a nezvládli rajské věštění, aby odešli. Pořád to nezvládli. Jo? Takže my jsme tady teďka, aby jsme zvládli vlastně tu maturitu toho života. Musíme tu zkoušku udělat a kdo ji neudělá, už s ním nebude počítáno. Budou maximálně lidé, co jsou odvolaní, to bylo první, a to jsou blažení. A tady to miminko, jak já říkám, když vlastně ono přijde a má tady má nějaké problémy, nebo že se stane, že toto, tak jsem mu vysvětloval tady k těm dvou, že vlastně nejsou děti čisté, když se narodí. Však víte, že se říká, že se rodíme s tím naším hříchem. Máme dva mozky, že? Máme duchovní a máme tady ten, co potřebujeme, aby jsme mohli počítat, aby jsme mohli fungovat. Ale my pěstujeme jenom ten přední, tady ten rozumový. Jo? A toto je ten náš hřích, s kterým se rodíme. A rodí se každý. Jo? Takže ty děti, a vy nevíte, co mají v karmě, co nemají vyjasně, jak jsem říkal, tata byl syna, že byl alkoholik, pak se vyměnili a šel zpátky si to s ním, jako, neříkám vyřídit, ale jestli ten syn pochopil, že ho nemá být, že toto a tak dále. A to jsou propojené různě karmicky jako rodiny a vztahy, jo, mezi lidma. Takže tak to je, takže to choroby vzniklé ovládnutím, pak jsem se díval na toho človíčka a pak jsem neřekl, řekl jsem akorát sedí tu mezi náma človíček, který má na sobě 3 zbloudilé duše, a to byl zrovna ten jeho syn. Energicky byl dolů, jo, a ví, že máte na sobě 2, 3 zbloudilé duše, stačí na to, že váš mozek už dobře nefunguje, že je ovládlý.
Jo? Můžu říct, že sleduju lidi, kteří třeba šel z rodiny, šel po schodech a nedokázal se chytnout zábradlí, neviděl kterou rukou, protože měl 3 rozkazy. Rozumíte? Ten mu řekl pravou, ten levou a nakonec neviděl kterou, nakonec málem spadl. Jo? To znamená, že člověk nežije dobře, nežije tady podle 10 božího přikázání, energicky je špatný a když mu něco řeknete tady o duchovnu, tak prostě řekne, ale on jde dolů, on jde pořád dolů a najednou se ty duše zbloudily, co jsou na zemi, oni pak nebudou. Oni budou potom odvolány všechny, že vystoupí a každý do svojí úrovně. A úrovně, já nevím, kousíček pod rájem třeba bude zachráněno, ostatek bude všechno zrušeno, protože takový to nepotřebují do té tisícileté říše. Takže to teďka opravdu, jak se říká, bude to natvrdo. Jo? Takže choroby vzniklo ovládnutím je, že ten člověk je celkově slabý duchovně a nežije dobře. Choroby karmické, to jsme probrali. Jo? Teď jsem to s váma teďka probral tak v rychlosti. Řekněte mě, zeptejte se, kdo na co chcete, abych vám mohl vlastně buď poradit, může to být můžete se zeptat i teď. Jo? Jako, já si myslím, že jsme to trošičku prolouskli dobře. Může tam být něco, kdo by se chtěl z vás zeptat, klidně se zeptejte, vy se chcete zeptat na něco, paní. Klidně se zeptejte. Už jsme se trošku ostříleli. Ano. Neohlídejte se. Nechcete se zeptat? Něco tam máte, že? Tak to řekněte. Na psychické problémy. Psychóza, vidíte, čo to je? Máte s tím nějaké zkušenosti? To souvisí s těmi depresami. Depresie jsem nemala. No, ale to je... Já jsem se, aby jsem povedala, že jsem se nějak duševně začala nějak strašně dopredu. Vždycky jsem byla, nestala jsem se na ty věci. A potom zrazu jsem mala pocit, že aha, a to jsem byla strašně aktivná. A zrazu jsem dopadla tak, že se to vždycky nějaké divné věci začaly dělat a skončila jsem normálně v psychiatrii. Ale to souvisí, jak jsem říkal, to je nemoc, když ty deprese, že člověk špatně řeší svoje životní problémy. Jo? To funguje, jak vy znáte, co zase to sklidíš. Jo? Že prostě něco špatně se musel někde říct nebo udělat. A teď se vám to vrátí ve zpětném, zvratném působení. To znamená, něco jsem udělala blbě, špatně, někdy jsem něco řekla blbě. A už to jde zpátky. A teď to funguje hodně rychle. Jo? Takže tady prostě se hlídat a víceméně vás, aby vás netížili vaše tady ty naše pozemské problémy, co máte s někým rozhašené, bych řekl, do vztahy. Snažte se to narovnat, uleví se vám na duši, ale pak i na těle, protože napřed je nemocná duše, duše je jednohmotná, ona neudrží nemoce a pak to pustí na tělo. To znamená, pak ucítím, no neříkám třeba cysty, nebo prostě tady vesměs žlučník, to je zlost, jo, člověk je prostě zlý, až již jako steklina, nedokáže odpustit, je to takový generál, bych řekl. A napřed prostě ten žlučník se ozve a bolí a když nepochopí, tak prostě ta žluč až zkamení, tak je žlučník ven, že? Takže tak funguje žlučník. Pokud pochopí člověk a zase změní se z podstaty, že se sklidní, bude v pohodě, bude mít rád bližního svého jak sebe samého, tak ta nemoc úplně se ztratí. A tak je to úplně ze všeckým, cokoliv na těle je. Všecko, nic by nám nepřišlo, co bychom si sami nepopistali. Ať vezmete, co chcete. Jo, vždycky je to hned zákon. Co zase to sklidíš. Tak to funguje. Je to, jak je psané všude, máme tady naše, to jsou dětské zákony, to jsou zákony pro děti. Ale my ani dospělí nedokážeme dodržovat. Jo? To 10. boží přikázání, je to těžké. Když to slyšíte, ne, ale když máte podle tého žít, tak jo. Tak to zvládnou děti, ale dospělí ne. Tak nějak asi to je. Poslouchejte, jak to vypadá tam s časem? Máte hoďku, takže ještě dobré. 14:30, takže 15 minut určitě. 15 minut. No, já vás budu za chvilku všechny prozrazovat. Chtěl bych vám jenom říct, byla holka u mě 2krát se skoliózou a stuha to šlo, ale přišla na přednášku a mezi tím jsem mi doporučil knihu a čtení pana Bedřicha Kočího, v čem mi tady dosti děkoval, že mu to hodně pomohlo. Je to úžasné, já říkám, to se čte, to je jak básnička pohádka, ale to moc skutečnost.
Jo, nakladatelství Agape Brno, pan Bedřich Kočíš. Jo. Takže doporučil jsem i to čtení, i to duchovní hodně nakoplo, pomohlo jí to. A já jsem ji tady všechny prozařoval a ona mi řekla, jak jsem cítila, jak mi někdo rovná záda, jo, během toho prozařování. Takže dostala prostě energii tolik, že měla záda, ještě jsem se pak díval doma, měla jich narovnané. Jo. To znamená, záleží na vás, jak věříte, jak máte v sobě víru pevnou, to znamená, tvá víra tě uzdravila. Takže musíte věřit, že budete zdraví, když budete odcházet z tady. To znamená, jediné, co tam je to vůle Boží, protože jestli nemáte nějaký průser v luftě, jak já říkám, jestli máte všechno narovnané, může to odejít, i když třeba budete mi na to, tady mi přichází do 3 dnů, to znamená, mám nějaký problém. Do 3 dnů, když ho narovnáte, ta nemoc vám odejde. Kdo to nezvládne, bude muset buď si sehnat nebo někoho jiného léčitele a že to narovná později, pak se to prozáří. Může to ještě odejít dodatečně, ale vesměs to chce prozařovat. Jo? Tady jsou jako mám tady tyto zkušenosti s tím, že prostě se na to ta ruka musí dát. Jo? Takže toto vám chci znovu říct, ještě jsem řekl o té holce, abyste tu víru do toho dali pevnou, protože opravdu mám takové a takové problémy, jo, něčemu se bráním, jo, něčemu se bráním, jo, zápasím s něčím a mám si to vyřešit, jo, bych se mohl tak podívat jednotlivě na vás, jestli můžu, a já víte, co já se vždycky podívám se na druhého člověka, abych to neřekl na něho. Není potřeba se trápit, je to potřeba řešit. Dejte do toho lásku a odpuštění a zvládnutí. Tak, tam ten pán vypadá, že je optimista, že na tuto dobu to je dobře. Ale tak to má být, jo? Tady paní bych ještě doporučil jedné, se podíval před. Nemá to v sobě dusit, nemá se trápit, aby se netvořila cysty. Jo? Jinak tady se dívu, tady hodně trápení. Vy jste optimista, vy jste v arkáně, vy jste spokojený člověk. No, tak. Tady obdivuju tady ty 2 kluky, že přišli, že prostě pracují na sobě, na duši, že je taková doba, že poznáváte sami v práci, že tam je opravdu, jak já říkám, mi to připadá, jak za doby Marie Terezie, možná i zpět, jak já tomu říkám, je to novodobá otrokářská společnost. Dřív byla železná kula, na noze byla rezala. Dneska je sice chromová, ale úplně je to už stejný. Máme sice auto jenom do práce, když jste šel pěšky, osmíchaný, špinavý, a dostal jste karaváčem, ale dneska už je to. Jeden do práce autem, ale dostaneme stejně. Chcete se zeptat? Ne. Jo, takže tak, říkám, rovnat dobře věci a jít, a když nechce ten dotyčný, když nechce, že jdu za ním, že to narovnám. Když ten človíček prostě řekne, ne, já tě nechci vidět, prostě, že třeba, já jsem se příklad spaní, jo, se nějak já jsem to zmastil, tak jdu, aby mi odpustila, že mě to mrzí a tak dále. Kopím kyticu, bombonielu, cokoliv, prostě, abych to nějak spravil. A ona řekne, běž, nechci tě ani, tak pomodlím se doma za ním třeba měsíc, zapálím svíčku jenom jednou a modlím se za odpuštění, ať mi odpustí, já jsem odpustil, i ty mi oči odpustí. Protože odpustit může pouze Otec z božského synové a Otec při vší lásce k nám dovolil odpuštění člověka k člověku. Může odpustit. To, že jdete do kostela, on vám odpustí, že mu tam zaplatíte, to je komedie. Jo? Toto je psané, že kněží nejvíc ublížili lidstvu, že z vás udělali, nebo z nás udělali duchovně lenivý. Že kdo z vás v tom kostele, on tam všecko odříká, a i Bibli si přepsali, jak chtěli, vytvořili si firmu na chléb, doslova tak to tam nějak je. Jo? To znamená, vytvořili si firmu na chléb, takže potřebovali to písmo upravit, potřebovali si Biblu přepsat. A tak moje maminka mi řekne, no slyšel, bude nová Bible, že bude ještě silnější. Já říkám, ale
A říkám, kde přišli na nové věci, když už je to dávno pryč. Takže tak, nemáme se na ně zlobit, nemáme nikoho soudit, nemáme se na nikoho zlobit, hněvat, nemáme ho pomlouvat, neubližovat mu na jeho majetcích, statcích, ani na jeho pověsti. Jo, to je taky jeden z železných božích zákonů. Prostě je takový. Beru ho takovýho, jaký je. A to, co on až tady skončí, odejde, ta jeho duše, tak on se soudí, jak žije. To znamená, že odejde a co si tady napráskal za hříchy, tak to si všecko bude muset pěkně sám odčinit a vyrovnat. Ale jak já říkám, pozor, jsme v soudu. Teď se soudíme. Teď to rovnejte na zemi všecko, co máte, abyste to stihli. Je nejvyšší čas. Protože pak už nemusíte jít zpět. Už nemusí být reinkarnace. Jo, může to být zastavené. Takže, nebo už můžete jít mezi vytřízené. No, tak už jsou, jak jsem říkal, je to tak 7 let, bylo to 6, tak 7 let jsou lidské duše vytřízený, co jsou v knize života a co nejsou. Takže abyste věděli. Takže pracujte na sobě a snažte se, hlavně se netrapte. Jo? Jsou tady tak 3 lidi, co jsou hodně utrápení. Co tak vidím. Já se s vámi ještě se teda zeptám naposledy, co byste chtěli, nebo co jste neslyšeli, chtěli jste slyšet. Pokud můžete, máte osobní problém, já tady chvílečku zůstanu, nebo když tak venku, a můžeme, jak se říká, mezi 4 očima. Ale já jsem řekl, naše vyhláška života je daná, dodržujte 10, neboli to jsou ty dětské a to tak funguje, co zase ještě sklidíš. Tak to je. Prostě buď ke každému laskavý, milý, nikoho nesuj, na nikoho prostě neukazuj. Starej se sám o sebe. A každý se máme starat sami o sebe, aby jsme toto zvládli. Ale i potom nám nebude fungovat svobodná vůle. Potom budeme mít, prostě svobodná vůle už nebude. Potom budeme řízení. Jo? To jsme tak dopracovali. Takže z mojí stránky ještě se zeptám naposledy a pak vás všechny budu prosažovat. Nikdo? Nic? Takže, každý, zamyslete se, jestli vám můžu doporučit. Zamyslete se na vaše bolestivé místo. Pokud je to vztah, můžete si pomoct tomu, že si zavřete oči, představíte si to bolestivé místo, anebo že si představíte toho človíčka, kdo mě trápí, že paní? A že prostě, kdo mě trápí, tak si představím, kdo mě trápí, že jsou z toho takový. Můžete si pomoct u toho, že pomůžete si modlitbou. Takže, tak, jak říkám, můžete si pomoct, že si zavřete oči. A zamyslíte se na to místo. Bože, Otče všemohoucí, uvědomujeme si, že vycházíme z tvého velkého ducha, že jsme tvými dítky a ty jsi naši moce. Bože, Otče všemohoucí, dej nám lásku svou, abychom byli zdraví, je-li to vůle tvá. Amen.
Děkuji ti, Otče, za lásku, kterou jsi nám dal. Děkujeme ti z celého srdce a věříme, že jsme zdraví. Amen. Je to někdo mezi váma, co opravdu něco řádně cítil? Věřili jste pevně? Dejte pevnou víru za to, po to, jako co vás bolelo, to místo, že je zdravé, že je pryč. Nemám to tam. Jo, tady tu víru ještě tam se dá, ano, pevně věřím, ještě to tam rychle vsuňte, protože tady vždycky lidé mají fakt problémy s tou vírou. Tvá víra tě uzdravila. Jo, takže tak. Energie šlo dost. Cítila jste to na konci? Šlo energie? Když to cítila na konci, tak jste to museli cítit tady. Jo. Takže já vám dám ještě volný prostor, jsem to rychle udělal, protože kdyby začali už nahlídat lidi. Já nevím, jestli tady teď bude další, že? Hodina je přestávka, takže je tady prostor vždycky nějak trošku přetáhnout. Takže já jenom, to mi kamarád získal fotku, když tady byl syn, boží syn člověka Družin, byl v Rakousku, pak žil v Německu. Němci ho taky zavřeli a tak jsem vám aspoň ukázal, jo, jestli teda umřel v 41. roku. Tento prosil Otce za to, aby mohl jít zpět na zem a aby nám pomohl, jinak by jsme dopadli, že by tady nezůstalo nic. Zřejmě. Nevíme, co ví Otec, ale my jsme zklamali. My možná zklamali a možná teď, když si to uvědomuje sami sebe. Protože pořád je hodně lidí, když něco řeknete duchovního, tak neřekne mi, já to nechci slyšet. A jak říkal pan Rosnad na přednášce, kdo nechce počuť, musí pocítit. To znamená, já nechci slyšet svůj problém, já ho nechci řešit, tak to musí bolet. Ale že teď ten tlak toho světla se pořád zesiluje a ta maličkost, ona se stupňuje, ona roste. Jo, co je ve vás? A když to neřešíte, se to na vás zesype. Pak se zesypete i vy. Že to nemusíte zvládnout. Takže teďka, co máme ještě čas, chvíličku, ptejte se. Cítili jste nějakou energii tady? Jo, úplně chlouba ruka. Zima vypila. Jo, a tady máte horké ruce? Ne, no, ledové. Ale vy jste celá zrovna, jste bylo bledá. No, takže kluci, vy co? Taky určitě jsem něco cítil. Ale co? Nějaké chvění nebo taky na těch rukách, tady tak. Prostě každý dostal tolik, kolik si zasloužil. A taky každý z vás, co měl za problém. Možná jste to ani nevěděli. Jo? Jsou třeba nemoci, které jsou v začátcích v zárodcích, že třeba zmizly. Jo? Takže tak to je. Dejte potom pevnou víru a držte pořád, ano, věřím, že jsou pevní, že jsou zdraví, že jsou zdraví, že jsou zdraví. To je jak ta paní na tom Skypeu, no, jsem to opravdu musel klavírovat. Mí chudina vždycky brečela u toho, myslela, že to nezvládne, nakonec se to prostě to zvládá, no. Tak tam posílala, nevím, tam posílala jakýsi tyto, s počítačem moc nemluvím, protože mi to moc, mi to nevodí ten počítač, jo, za nás to nebylo asi 64. ročník. A nevím, to netáhne, tady to moderno, jo. Takže tak, co vám ještě říct? Zeptejte se, ptejte se. Slyšeli jste všecko, co byste tak chtěli? A i vy? Víte to určitě? Tak já vám řeknu ještě, jestli si vzpomenu nějaký případy. Když k nám přišla holka, měla tak zahlý prst, se říká jak dráb. Přišla a jsem jí, bylo vidět, že se prostě do ní vtělila duše. A já jsem jí říkal, co jste zmastila?
No já jsem nenáviděla tchýňu a říkám, fuj, říkám, zastavte, jako to je se jako kufers takový, jo, nenávisti, to je jako, já musím zapálit tam vždycky svíčku, vyčistit to tam, nebo začnu kašlat, jo, když si někdy potáhnu těch energií, tam se začnu někdy, já říkám, dřív jsem se z toho, ne zadusil, ale jsem kašlal, teď už to zvládám dobře, myslím si, že už. Ale já jsem říkal, ať jde za něho, aby ji prostě odpustila, aby si to spolu narovnali, prostě, aby žili v lásce, pokud nebude. Bude to pořád takové, jo? Že prostě ona tak energicky klesla a co udělala, tak prostě dostala třeznost. Ale to prostě využije toho duše, že vidí někoho prostě, který je hodně dole a prostě ta duše se na vás přilepí. Jo? Ona vás stáhne, to vás stáhne dolů. Potom jdete dolů a přilepí se druhá, třetí, čtvrtá. Pak když si myslíte, že ti lidé, co jsou blázenci, jako, jsou normální lidé, akorát mají na sobě bloudě, který oni jsou takzvaně ovládlí. Jo? Takže kdyby se to dalo nějak s ní stáhnout, ty duše, tak jako jsou normální. Oni prostě jenom mají na sobě duše, že neví, která, jak jsem říkal, neviděl, sám jsem to viděl. Jo? A sám vím, že má na sobě 3 duše domilé. Říkám mu, proč nerosteš, proč na sebe nepracuje, ale věřte na to, jak má pomoct, když to nejde? No? Když člověk má negativní vlastnosti, negativně myslí, tak si ubírá energii, tím oklesne energii a ty duše se připoutají. Já máme ještě tady pozitivním myšlením ke šťastnějšímu životu. Zákon stejnorodosti. To znamená, budu smutný, budu se trápit, budu přivolovat stejné energie, takže budeš pořád smutný a budeš se pořád trápit, protože si to přitahuješ. Buď veselá, abys byla šťastná, buď veselá a budeš přitahovat stejnorodé, zase veselé lidi. Bude ti s nima dobře a budeš přitahovat dobro. Neříkám, že ty smutní jsou zlí, ale nežijou energicky dobře. Jak jsem říkal ten pán, takový optimista, že jste spíš tak optimista? Celkově ano. No, takže človíček, nebo když tady přijde Bláňa z Arkány, znáte už, že? Ta říkala, že to není dneska, vždycky to bývala, jo? Já se a sedne, vždycky jsem říkal, podívejte se, tak máme vypadat, pořád se máme usmívat, máme být veselí, jo? I když máme problémy, ale tím, že máme problémy, nás to táhne dolů, aby jsme byli smutní. Musíte to v sobě potočit, musíte tu laťku zvednout, tu energickou, abyste přitahoval stejně roky veselé, dobré, jo? Ty energie příjemné. Protože když budete smutná a přijde vám kamarádka smutná, a ještě třetí nebo druhá, tak jste z toho úplně naká a ještě vám začne vykládat ty vaše svoje věci, co má, a vy třeba přidáte, tak jste z toho všichni složení. Je to tak? No, takže na to si dávejte pozor. Jo? To znamená, že i toto, já se ještě podívám, co tady bych vám mohl ještě... No, proč jsme nemocní, to víte, že? Špatně žijeme, nežijeme v zákonech, nežijeme podle toho, jak já říkám, podle toho desatera Božího přikázání. Proto jsme nemocní. Nebo že špatně řešíme svoje problémy. Jo, to bylo před hodinou, teď vám to říkám zpětně, končíme. Špatně řešíte svoje problémy, pak jste smutní, jo, zase energie držíte špatné, přitahujete okolo sebe i nízké, a které vám vlastně potom dodávají tu smutnější energii, že jdete ještě dolů. Takže být veselý, optimističtí. Nemám práci. Pevně věřím, Otče, že mi pomůžeš. Přišli mi tam taky kdysi paní, já jsem jí poradil a do týdne už nepřišla s maminkou na léčení, že už je v práci, že už nemohla přijít. Z toho mi volal pán, přišel s loktěm na škrýtku, že no, já tady v Holešově vyřizuju na soustruhy práci 2 roky, nemám smlouvu, to s nima nemůžu to s nima nějak dohodnout. Tak jsem mu poradil, za 14 dní mi telefonoval, že po 2 rokoch má smlouvu. Jo? Prostě tak to funguje. Oč požádáš, to se ti dostane. Zatím. Protože zatím je svobodná vůle. Protože vaše myšlenky, no Otče, prosím tě, dej, abych toto. Je-li to dobré pro vás a pro něho, to znamená pro zúčastné, oba dva, tak to vyjde. Je-li to bude Boží, že si to zasloužíte, to tam vždycky je. Protože ne, to je taková potvora, já ještě mu podusím trošičku, ona si zaslouží ještě trošičku, ne podusím, ale ještě trošičku té bolesti, protože lidský duch, víte, že roste pouze v bolestech. Když vidíte nějakého, bych to řekl, pan táto má hodně peněz, má všeho dostatek, vy si myslíte, že on prostě na sobě začne pracovat. Já jsem ještě neviděl, možná takový je, ale je dobře, když takový je, jakože bych ho chtěl vidět. Jo? Takže lidská duše roste pouze v bolestech. Proto tady
si myslím i v tom soudu, všechno bude tak dolů, že ničeho nebude a budou problémy, takže toto bude pro nás, jako abych to řekl, ten benzín, nebo ta živina, aby jsme vlastně na sobě pracovali. Že prostě bude opravdu, bude to špatné, nebudu vás strašit. Jako. Bude bída, bude hlad, bude mor, bude oheň. Já si myslím, že ten mor, že mor bude, že kdo se nebude zachvívat ve určité výši energické, ve světle, tak prostě odpadne. Toto si myslím, že toto je mor. Toto je ale můj názor. Jo, toto tak cítím. Protože jaký mor by mohl být, aby nás vytřídil. To by vzalo všechny. To znamená světlo, to určí. Jo, by bude odstřižený. Pozitivní myšlení k šťastnějšímu životu, to už víte, těžké životní situace. No, jak zvládnout těžké životní situace a strach? No, těžké životní situace si přivádíme samozřejmě sami. A k soudu se nám všechny pozamekané z životů minulých. Aby jsme si to teďka k soudu ukončení jedné etapy lidstva všechno vyčistili. Jo? To znamená, že všechno zpracovávat, poděkovat za to Otci a poprosit Otce i ten, kdo by to přišel ukázat, aby pomohl i mu, než ho chytnu pod krk. Rozumíte? Špatně. Poděkuju za to a toto. Poprosím za něho i za sebe. A pracuji na sobě a zpracovávám to dobře. Ten strach, jak zvládnout strach? Kdo by z vás k tomu něco řekl? Jak zvládnout strach? Strach je ztráta víry, když se na to zamyslíte, je to tak. Strach je nejdražší host, strach vám nejvíc ublíží. Protože já nevěřím, že tu práci dostanu. Já jsem tam dal strach. Jak dáte strach, oni vám to hned odfouknou. Ale že dáte potom pevnou víru, tak všeho docílíte. Pokud je to vůle Boží. Pokud opravdu je to Otcova vůle, že si to zasloužíte, že už jste hodně strávený člověk a už nemáte, neříkám, co čistit je pořád, že vyrovnávat, ale pokud si to opravdu zasloužíte a jste na tom tak špatně a toto prosté vždycky Otce, někde psané, prosté. Jo? To znamená, nemám práci, jsou bez peněz, tak poprosím, jako toto je jediné opravdu, co člověku pomůže do života a aby dál rostl. Prostě ta víra a láska k Otci a opravdu v modlitbách. Řekněte mi, co jiného vás může podržet. Nic jiného než víra nejde. No, tady jako, že jsme dlouho žili, i sám já před 4 rokama jsem byl někde jinde. Jo, ale to pilování u nás bylo jako takový spíš hobr, než mír. Jo, že prostě to bylo natvrdo a rychle. Že prostě člověk musel zváknout za toto, i když ještě mám hodně věcí v sobě, ještě mám něco zřejmě si vyrovnat a pochopit hlavně, protože jsem byl hodně tvrdá hlava. Jo, takže toto je potřeba. Máme žít v pokoře. Nemáme být ješitní, malicherní, egoističtí. Máme být v pokoře. A kde je pokora, je vědění. A kde je vědění, je pokora. Toto je z mojí stránky všechno. Zeptejte se ještě, co chcete a... Môžem ešte spýtať, keď napríklad stretávame sa teda s ľuďmi väčšinou, ktorí majú nejaké problémy, tak ako sa od toho nejak odosobníte? Lebo ja napríklad si veľa vecí iných stiahnem na seba a potom nedokážem to nejak pustiť, alebo teda musím sa nejak veľmi snažiť, aby som sa od toho... A vy ste hodne citlivý človíček. No, ja viem. Vy ste hodne citlivý človíček a vy to stahujete na sebe a vy se trápíte cizím. Nemáme stahovat na sebe cizí věci a řešit. Když chcete pomoct a můžete, tak pomožte, pokud nějak můžete. Ale netrápte se cizíma věcima, to je špatně. Jo? To je to trápení a zase vás stahuje ta kamarádka, vám řekne a už jdete domů. Jo? A máte být veselá, optimistická, nemáte se trápit. Jo? Já jsem říkal, miluj svého bližního jako sebe samého. Takže mám mít sebe ráda. Proč se vyčuju? Proč se trápím? Jo? Stačí, že vám tady bude dáváno to všechno, co máte rovnat a srovnávat sama na sobě. Ale pokud jsou opravdu dobrá kamarádka a vidím, že se trápí, tak jdu pohladím a řeknu, to bude dobré, ty to zvládneš, já ti věřím. Já ti věřím, že to zvládneš. To slovo věřím dělá divy. Jo? Tak jak dneska tady na vás,
dělá divy, že jsem říkal, ještě jsem vám říkal, ta holka tu skoliozu, protože posledně to byla taková partia, Malina mi říkala, no jsem cítil, mi někdo zvedá vlasy, jo, protože ten človíček měl s vírou trošku nějaké problémy. Neměl to dobře v sobě, bych řekl, srovnat tu víru, jo. Tak říkala, že někdo jí zvedal vlasy, jako, jo, že mu prostě, abych to řekl, to chtěl tě zbudit, jo, zbud se. Jo, takže z toho tam mi řekla, já jsem cítila, že mi někdo prostě formoval páteř, ale opravdu skoliozu měla pryč. Takže kdo z vás opravdu věřil, pak je zdravý. Jediné, co je, že je to ve vůli Boží. Protože poslaná energie k vám byla ke všem. Prosím. Jestli můžu, tady ke slečně nebo k páně, protože tu téma jsem slyšela několik let, ale mě už je skoro 50, tak můj závěr byl ten, že my můžeme a měli bychom pomáhat, ale nemůžeme zachraňovat. Na to někdy dojde až za 5 minut 12, případně za minutu. Říkal jsem podobně, nemáte se trápit, pomoc, ale pomoc blížnímu svému bychom měli, když je to blížní. Když je to kamarádka, nebo je to tatínek, maminka, pořád se toto, tak prostě jdu a řeknu jim proč. Ale toto, co jste slyšeli, proč nežijete v lásce? Odpuštění. Proč? Jo? Takže když si to řeknete, co jsem řekl podle těch zákonů, no, tak jako, když budeme podle nich žít, není jich tak moc, že? No, takže když budeme podle nich žít, tak prostě jsme to zmastili. Tady každý vidíte peníze, statky, majetky, ale až odejdeš, nic si sebou nevezneš. Ale tady toto, ten záznam, ten duchovní, ten muzeček, co jsi procítil a prožil a dobře, to si sebou odneseš. Ten svůj duchovní růst. Když ho nemáš žádný, tak kde se chceš dostat na úroveň, aby zvládl? Máme odejít domů do rajských výšin. Jo, takže je to všechno. Není? Tak řekněte. Je to všechno. Jo? Zeptejte se, nebojte se, na to jsme tady. Ako ste sa konkrétne ku Andrušinovi dostal, alebo ako tej Ja? literatúry duchovnej nás poradňuje? Jak jsem se jako... Já bych vám musel vykládat tak za 2 hodiny, jak jsem se vůbec k tomu dostal. My chodili, já jsem to nikdy neviděl, my chodili živé sny, které se staly. A teďka ke konci je to tak 2010 duben, prostě mi začaly chodit živé sny, ale třeba, že jsem stál u vraždy, já jsem viděl, jak dopadne, já jsem viděl, kde byla. A já jsem prostě už jsem z toho byl, já jsem byl úplně hotový, já jsem z toho byl úplně špatný. Já jsem říkal manželce, jsem měl slzy v očích a říkal, prosím tě, řešili trojčata, rodina to nezvládala. A viděl jsem prostě kostely, jak vypadaly, byli u sebe 2 do tvaru, jak je toto. Já jsem to popsal, my jsme to našli, my jsme je našli v kterém městě. Já nechci říkat, že to točí, kde to pustí a je to někde, jo. Takže všechno jsme našli, jo, že to byly trojčata, že nebyli třeba 3 kluci nebo 3 holky, že prostě všechno se dělo. Když jsem volal tomu farářovi, aby jim pomohli. Prostě nezjistil jsem adresu, a když jsem volal na matrici, jakože bych zjistil telefon, to nezjistil jsem nic, že by jim nějak pomohl. Dávno nepustili. Prostě jenom ten kněz, že pomohl. Dokonce jsem se s ním bavil. A jak jsem ho popsal toho kolegu, že měl kouřový skla a že měl kolem 40 roků, ano. Vyprašil naše duše, náš astrál tam byl. Jo, takže to byl nějaký, to se říká, že prostě se dostanete do skladu informací, jak oni to říkají tady. No a tady tyto sny, no a pak jsem šel nějaký pan Pršek, ten mě prostě doporučil literaturu pana Bedřicha Kočího a to mě hodně pokoplo, řekl bych až moc. A tady mi říkali, že ty jsi ten dar měl vždycky, ty jsi toho nevěděl, jako to léčení, kde jsem začínal v 23 a chodil jsem do svitu, kde se vlastně fyzicky hodně pracovalo, ale když přišli 2 lidi, jsem byl úplně hotový. Takže jsem od toho upustil, jsem si říkal, to tady cesta nevede, ale nevedla. Tak jsem si musel firmou vytvořit karmu, která mi teďka dá na hubu, ale zase, kdybych si ho nevytvořil, kdo by vás do duchovní určité úrovně nebo výše dostalo než problémy, že? Takže tak to je, a nic není na avla. A všecko zlé je pro něco dobré. Je paní, všecko zlé je pro něco dobré. Takže vy prostě máte si z toho vždycky vytáhnout to prostě to dobré, co z toho bylo. No, nedostal jsem se tam do práce. No proč? No, kdybys tam byl, tak tě tam traktor přejel. A protože tam v té práci byli spokojení a bylo tam dobrá partia, no já jsem dostal špatný, že jsem se tam nedostal. Protože je tam špatná partia a někdo by tě tam přejel, ty se tam neměl dostat.
Všecko na zemi je řízené, ani klub nespadne z hlavy bez boží vůle. Takže ani toto, že tady dneska jste, ani že tam ta paní seděla vzadu, tak jako ta neví, tam ta odešla, jo. Ani ta, že odešla, že to byla, prostě nesedí, bude poslané na zem tisícero jazyků a každý z nás má svoji barvu. Neseděl jsem jí já svoji barvu, rozumíte mě? Proto odešla. Prostě, anebo tam bylo ještě něco jiné, nastavené ego. A vy říkáte dovolí. Už jsme skončili, už. Ty si ještě chci klidně povídejte, jenom Jo. Takže já, jestli ještě ten otevřený, ten kroužek otevřený, jako jestli chcete, takže tak, jako těch informací si myslím bylo hodně, že? Takže říkám, všechno je řízené. Všechno. To se vám stane, to, že tu jste, to, že jste tu měli být, měli jste si to poslechnout. Podíval jsem se na některý z vás, takže dneska někomu říct, že na něm utrápený, to spíš kdo je veselý, že? A mezi váma jsou lidé, no tak ano, ty jste to robila. Vy jste lidé, kteří vlastně svým vyzařováním, to dáváte, jo, ze sebe. Na vás to, někdo to vidí, někdo ne, na vás ta útrapa je vidět, že se trápíte, jo. A když někdo přijde ke mně třeba říkám na sezení nebo na léčení, jak chcete, tak prostě já se ho zeptám vždycky, co se stalo. A když co se stalo, říkám, co jste zmastil. On to řekne, vyřešíme, jak to narovnat, a to je během chvílky, to jde, a to může i sám doma. Jako, jo. Akorát, že někdo prostě bojí sám se sebou pracovat, jo? Že prostě má z toho strach, aby to dobře vyřešil. A já bych správně neměl to za něho řešit. Já jsem za to ještě, nedostal jsem čekánem za to, ale už jsem dostal asi 3krát. Jo? Že jsem někomu pomohl a neměl jsem pomoct. Já mám zase, říkají ti léčitelé, ty máš jeden problém, ty chceš pomoct všem. A já říkám, no snad to není tak špatné, kdyby nechtěl pomoct vůbec nikému. Že? Takže když jsem pomohl, takže někdo neměl dostat, vzpomínám si, že tam přijeli z Brna a přijeli tam manželé. No a mezi dveřima člověk stál 190 cm, se mě podíval a řekl, ty peňo. Jo? Takže té paní ta páteře, říkám, paní ještě jednou, a ta páteř bude dobrá, to se dotáhne. Jo? Protože ta paní, prostě na ty páteře to funguje hodně dobře, na bedra, jo? Na bedra, tak krční páteř taky, ale bedra a různé pooperační, co chodí o lidi po operacích z páteří, jako tak to funguje, asi bych řekl hodně dobře na páteře. No a tak říkám, paní, ještě jednou přijdete, bude to dobré. A teďka prostě přišel ten pán a mi viděl si dveřima, když jsem ho viděl, prostě to sedl a já jsem se na něj tak díval a říkal, že mu nesmím pomoct, jako úplně z něho šel strach. A říkal, a co jste zmastil? A on se rozplakal, nebyl schopný slova. No a pak jsem přestal, jako chvílečku jsem počkal, až se uklidní a znova to zopakoval. A i na potřetí byl schopný říct, že se měl ženit a že ta prostě jeho přítelkyně prostě ho nechala pár dní před svatbou a on jí přál to nejhorší a ona umřela. Je to myšlenka, ona se zhmotnila a ona prostě odešla a prostě takový z něho šel strach ten první moment a on furt plakal a prostě mi přikázal pořád, ale on toho hříchu želí a on se tím trápí už 50 let. No tak jako já si vzpomínám, že jsem prostě na něho dal ruky a že jsem ho pozařoval, měl na krku takovou hrču. A tam ona se trochu ztratila. A já jsem skončil a pak jsem cítil, jak mi někdo bydličkou tlačí tady na to místo. Prostě pořád jsem dostal ze zhora, prostě mi tam pořád tlačil, mi to píchalo snad 2-3 měsíce. A když jsem prostě něco špatného, jako myšlenku nebo k někomu chtěl, tak hned to začalo tlačit, jo, ale už je to pryč. Prostě už jsem si to srovnal, jak se říká, sám možná na sobě nějak odtrpěl. To znamená, dostal, neměl jsem na něho dávat ruky. Neměl jsem, protože mi přišlo, a když si ve snu, rozdáváš z cizího. Jo, že rozdáváš z cizího, nebudu vám říkat to podobenství. Ale rozdával jsem z cizího prostě a dostal jsem za to. Ještě 2krát se mi to podařilo, že jsem taky. To bylo málo, co jsem dostal, když jsem byl, břicho mi bolelo zase, že jsem komu si poslal do nemocnici, neměl jsem. Zasloužil si, měl si toho trpět a dostal jsem ještě s jednou kamarádkou, se nám to vrátili ty energie, takže jsme dostali. A vám to akože príde, viete, že komu máte komu nie?
Ano. Já nevím, spíš než přijde, spíš to vidíte. Jo, že ano, se zeptáte, vám to přijde. I tak to jde. Tak to funguje taky. Jsem vysledoval. A víceméně se podívu a vidím prostě na tím človíčkovi, prostě jak to funguje, jak to je, co s ním je. No a pak, když přijde, pak jsou nějaké ty emoce, tak se ho prohlídnu a s čím mám pomoct, tak to je vidět. S tím pomůžu. Vesměs to bývá všechno. Ale stane se, že třeba není vidět. Taky člověk pořád na sobě pracuje a čím víc na sobě pracujete, tak všechno může přicházet dál a zesilovat se. Rozumíte? Různé dary. Ale neumí, bývá. Všichni můžou léčit. V tisícileté říši, v tisícileté říši už nebude nikdo nemocný. Všichni budou zdraví ze světla. Tak. Takže toto je z mojí stránky všechno. Tady máme Indie. Chcete se ještě někdo zeptat na něco? Máte nějaký